Ani. My natáčíme. My nenatáčíme. Ne. My dokumentujeme. Bíšťku. Víš, Sábuško, jdeme. Naše pole. Barušku. Ježiši. Chtěla by to vidět venco. Hovado tam bylo. Kde? Žádný nevidím. Už je vidím. Srnky. Vidím srnky. Jo. A já je nezaberu, to je. Mají moc daleko. Čau, bábo. My musíme dokumentovat. To by nešlo. Ančo. Video mi na blog dát nejde. Přede mnou desám, takže se nebojím.